Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek, odbyla 19. hodina. V tomto pravidelném čase se tu opět setkáváme spolu. Dnes si budeme povídat s lékařkou z ambulance na Barrandovské poliklinice, která se přes 20 let specializuje na obor zvaný otorinolaryngologie. Pro některé z nás jenom velmi obtížně vyslovitelné slovo obnáší ušní, nosní a krční dutiny. Máte zánět dutin? Jak často jsme uslyšeli od lékaře tuto informaci? Nejde ale pouze o bolesti v krku, zánět středního ucha nebo rýmu. Ale kromě horních cest dýchacích se otorinolaryngologie, čili ušní, nosní, krční, zabývá i poruchami hlasu, který tvoří významnou část mezilidské komunikace, potížemi sluchu, to jsou například různé ušní šelesty, potíže s rovnováhou, anebo třeba, byť jen velmi okrajově, poruchami spánku. Na mnohé věci dnes dojde řada. Já už to nebudu dlouho protahovat a přivítám tu lékařku z oddělení URL ambulance na Barrandovské poliklinice Kateřinu Majerovou. Paní doktorko, vítejte u nás. Dobrý den. Teď mě možná napadlo, já vás v úvodu nazval lékařkou, nikoli doktorkou. Teď jsem si uvědomil, nevnímáte to vy, doktoři, tak trošku jako podřadné označení, že jste přece jenom vážená doktorka, nikoli jen tak nějaká lékařka. Je mezi tím třeba vůbec nějaký rozdíl, myslím, v tom významovém pojetí toho slova? Myslím, že v tom není rozdíl, že to je individuální a všechno je správně. Teď jste na to háklivý nebo citlivý vy, doktoři, když vám někdo řekne lékař třeba. Ne, to vůbec ne. Operační a vůbec jakékoliv výkony v takové oblasti lidského těla, jakou je hlava, jsou noční můrou většiny pacientů, které něco takového čeká. Přece jenom hlava je hlava a někteří jsme na ní, aspoň tedy někteří velmi hrdí, někteří zase citliví a bezesné noci nám úplně stačí vědomí, že máme jít druhý den třeba k zubaři. Zkuste nás úvodem, paní doktorko, seznámit se specifiky ORL výkonů, abychom se k vám na ambulanci tolik nebáli. Já myslím, že máte pravdu, že jste to hezky popsal, že ta hlava je hodně citlivá. A myslím si, že i z toho důvodu vlastně vznikl náš obor ušní, nosní, krční, který se i vlastně v rámci chirurgických oborů poměrně brzy vyřadil a vznikli specialisti, kteří se tomuto oboru věnovali. Protože je úplně něco jiného operovat dutinu břišní nebo jiné orgány na lidském těle, byť nechci vůbec snižovat význam toho, ale hlava je specifická tím, že je vlastně relativně malá a je tam velká a hustá síť nervů, cév a dalších orgánů a struktur, kterým je potřeba věnovat velkou pozornost, aby být pečlivě seznámen s anatomí této oblasti. Takže kdybychom se měli věnovat jakoby chirurgickým zákrokům na hlavě, tak je vlastně potřeba vycházet z toho základního členění, že se zabýváme nosem, krkem a ušima. A každá oblast je jiná a proto taky už dneska i v rámci ORL oboru se chirurgové zabývají a vlastně dělíš se na chirurgy, kteří se zabývají ušima, takzvanou otochirurgií, chirurgií nosu a chirurgií krku. A pak ještě i v rámci toho už jsou zase dále jakoby pod oblasti. Takže jak se ta doba dneska specializuje a přibývá víc znalostí, tak se vlastně i specializují ORL lékaři na jednotlivé oblasti v rámci operativy. A nemyslíte, že lékaři ORL dříve, kteří studovali tuto část lidského těla, jakou je hlava, takže v podstatě uměli kompletně tento obor a čím doba pokročuje, tím se ten obor v podstatě více a více rozmělňuje, relativizuje, ani ne tak relativizuje, jako spíš rozděluje na různé ty obory, jako právě neurootologie, vestibulologie a tak dále. Žádný lékař, který dělá svou praxi nebo rozvíjí svou praxi v rámci ambulance, takže není specialistou na kompletně ORL zákroků. To máte pravdu, to se děje, ale myslím si, že to se děje v celém spektru vlastně lidských činností v 21. století, že ani právník už dneska není právník na všechno, tak stejně tak i lékaři už nejsou odborníci na celého člověka, ale myslím si, že jednak studujeme celého člověka, celé tělo, včetně psychiky, z toho vycházíme. A teprve po ukončení vysokoškolského studia si vlastně člověk vybere, kterému oboru dál se bude věnovat a tam potom už volí a dělá atestaci jako odbornou zkoušku z toho svého oboru, kterému se věnuje dál. A je pravda, že tam se to dělí, ale měli bychom zůstat u toho, že vlastně pacient, když má nějaký základní problém, tak by měl přijít na to nejnižší, a nemyslím to nějak hanlivě, ale vlastně jakoby běžné pracoviště v rámci toho svého oboru, kam ho pošle praktický lékař. A ten odborník, třeba v našem případě ušní, nosní, krční, stanoví jeho diagnózu, anebo toho pacienta vyšetří základním způsobem a nasměruje ho potom dál, jestli je potřeba navštívit další pracoviště, anebo ne. A výhoda toho je, že vy vlastně můžete prosít
pacienty, 90% z nich ošetřit sám, zaléčit je a sledovat nebo vyléčit a vypustit zase dál, prostě když nepotřebují další pomoc. A ty, kteří potřebují specializovanou pomoc, tak se můžete obrátit na vyšší pracoviště ve vašem oboru. Vy znáte jeho výhody, nevýhody, rizika, můžete tomu pacientovi popsat, ale předáte ho do další péče a to je pro něj výhoda. To znamená, že ti odborníci opravdu, kteří se specializují na určitá oddělení v rámci ORL, tak v podstatě nejsou přehlceni, překompenzováni nárůstem pacientů, kteří tam potom přijdou omylem, což se zjistí samozřejmě dodatečně. Přesně tak, snažíme se o to. Samozřejmě o to stanovit tu hranici, aby tam nebyli pacienti vyšetřováni zbytečně s diagnózou, která tam nepatří, nebo má být vyšetřena nebo zaléčena jinde, je těžký. Ta hranice není nikdy přesně daná. Vždycky část pacientů víte s jistotou, že tam jsou, část tam pošlete takzvaně jakoby pro jistotu, proto aby nedošlo k podcenění jejich diagnózy nebo nedovyšetření. Takže určitě na obou stranách toho spektra pacientů, kteří se posílají do specializovaných pracovišť, můžou být pacienti, kteří tam jakoby nepatří, ale tak to je prostě vždycky, že ne vždycky se trefíte ve 100% jakoby úspěšnosti, kdo tam už ještě být neměl a kdo už tam být měl. Nejsou potom následně problémy s pojišťovnou, která by třeba nechtěla tyto zákroky uhradit, když se zjistí, ten pacient v podstatě tam šel jenom tak, řekněme, pro formu, aby se ujistili nebo přesvědčili, že je všechno v pořádku. Myslím si, že pojišťovna tohle respektuje, že to prostě je v rámci dobrého vyšetření a v naší společnosti si myslím, že je vysoký standard lepší prevence vyšetření, než přesně tak. A že vlastně vždycky se vyplatí toho pacienta víc vyšetřit a vědět o něm víc a nenechat to onemocnění pokročit do další fáze, takže s tímhle se musí počítat, s tím není problém. I když ORL je takový celosezónní obor, končí léto, začal nám podzim. Když se ohlédneme za létem, bývají v létě nějaké obtíže, které se vyskytují častěji než v nějakém jiném ročním období u ORL? No, to je správná otázka. To je jedna vlastně z výhod ORL oboru, že se proměňuje v rámci ročních období. Myslím si, že úplně typickou ukázkou letní diagnózy je zánět zevního zvukovodu. To je infekce, která se nachází ve zvukovodu a nejčastěji je způsobená koupání. Ať už v pěkné vodě, v čistém bazénu, v moři nebo v rybníku, ale velká část pacientů, kteří navštíví ORL ambulanci v létě, přichází s touto bolestivou a velmi nepříjemnou diagnózou. Takže v létě tedy bývá častější zánět zvukovodu. Co je třeba příznačné pro podzim, pro zimu nebo jaro, třeba laryngitida? Co to znamená? Tak ještě se vrátím k té první otázce. Ano. Myslím si, že s podzimem a vlastně s nástupem dětí do školky a taky to záleží na tom, jaký je venku počasí, se začnou objevovat sezónní infekce. To znamená, že přibude rým, u dětí potom přibude zánětu středního ucha a zánětu hltanu. Ano. To znamená, vlastně se to projevuje bolestí v krku. A z hltanu, hltan je vlastně taková střední část krku, kde jsou krční mandle, a takže přibývá i potom i akutních angín a blízká oblast potom je hrtan, jak vy jste zmiňoval, a tam dochází k zánětům hrtanu. Takže s podzimem vlastně přibývá potom i těch laryngitých, česky řečeno, zánětů hrtanu. Takže laryngitida je tedy zánět hrtanu, ale té laryngitidy je více druhů, že rozlišujeme subglotický takzvaný, to jsem si vyčetl, to nevím ze své hlavy, to je subglotický, to znamená pod hlasivkami, supraglotický, tedy nad hlasivkami, oba jsou sufokující takzvané neboli dusivé záněty, ale jaké druhy zánětů to většinou bývají, s čím se můžeme běžně setkat ve vaší praxi? Tohle jsou záněty, s kterými se potkáváme často, akorát běžná populace nezná toto dělení, to vy jste někde jakoby našel a vychází vlastně z anatomie toho hrtanu. Protože vlastně v medicíně veškerá medicína podléhá mnoha způsobům dělení, ale některé to dělení vychází z příčiny toho onemocnění, některé z jeho původce a některé z anatomie. Sufokující znamená, že se dusíte, to vychází z toho, že ty dýchací cesty v hrtanu jsou úzké a když dojde k jejich otoku, třeba v důsledku zánětu, tak se zúží a můžete se dusit. To je pocit, který je nepříjemný, všechny známe a je děsivý i pro okolí, i pro pacienta. A to, jestli se bavíte o supraglotických zánětech, to vychází z toho, že glotis, to je ten nejužší místo hrtanu, hrtan má tři části. Epiglotis nebo supraglotis, glotis a subglotis. Ta horní část, taky se nazývá epiglotis, je nejčastěji, tam je měkké pojivo a když v důsledku zánětu může dojít k jeho otoku, tak se může objevit dusivý stav. Dřív to bývalo poměrně časté u dětí, ale od té doby, co
se u nás začalo očkovat proti hemofilu, těchto zánětů výrazně ubylo a tyto záněty už u dětí téměř nevídáme, vídáme je občas u dospělých, ale nejsou časté. Problém je v tom, že vždycky všechno, co je vzácné, hůř umíme diagnostikovat, hůř méně na to myslíme a tím se to vlastně ta situace stává nebezpečnější. Ale ORL odborníci na to všichni myslí a vědí, že když vidí někoho, kdo má problém s dýcháním, že se musí vyšetřit příklopka hrtanová, ta epiglotis, a musíme mít jistotu, že vchod do hrtanu je volný a nedochází k této diagnóze. Pak je zánět hrtanu na úrovni glotis, to je vlastně poměrně časté onemocnění spíš u dospělých, nebo časté v rámci zánětů hrtanu. A pak je takzvaná subglotická laryngitida, a to je zase doménou dětí, nejčastěji předškolního věku, kde zase vem toho kvality anatomické, to znamená pojiva měkkých tkání, může dojít k otoku pod hlasivkami a děti mají takzvanou laryngitidu. No a to jsem se chtěl právě zeptat, na rozdíl od nás, dospělí, není to právě nebezpečné, tyto dusivé záněty, sufokující záněty, hlavně u malých dětí, které mívají dýchací trubice, na rozdíl od nás dospělí velmi tenoučkou, tak stačí jenom drobný otok a podmínky pro dýchání se u dětí značně zhorší právě než od nás dospělých. Myslím, že to není úplně tenkost, ale spíš průměr té dýchací trubice. To je jenom pro upřesnění a jinak jako v principu máte pravdu, je to tak, ale zase na druhou stranu děti nejsou sami, vždycky je v jejich blízkosti někdo, takže si myslím, že většinou díky tomu, že jakmile děti začnou mít první příznaky a prvním příznakem laryngitidy je většinou štěkavý kašel, tak už vlastně někdo jejich okolí si toho všimne a začne konat nějaká opatření, takže nedochází k tomu, aby se děti opravdu hluboce dusily nebo došlo k nějakému poškození mozku s nedookysličení. Ale je to akutní stav, dramatický pro celou rodinu, to s váma souhlasím a děje se to běžně. V létě bývá čas dovolených, mnozí lidé odlétávají na dovolené a potom přicházejí se zalehnutím v uších. Kdybychom se měli podívat přímo do středu uší, jak pracuje ucho při prudké změně tlaku, jak ten systém vlastně pracuje? Máme tu Eustachovu trubici, to jsme se všichni učili na základních školách. Jak tedy tento systém pracuje při prudké změně tlaku? Když bychom se vrátili na začátek, když byste mluvil o zaléhání uší, tak bych ráda uvedla, že vlastně velkou částí příčiny zaléhání uší je mazová zátka ve zvukovodu. Takže když bychom si to ucho jako rozdělili z pohledu zvenku, tak nejdřív vidíte boltec a pak vidíte zvukovod. Ten zvukovod je taková trubice, která vede k bubínku a poměrně často tam dochází k nashromáždění mazu. Často paradoxně u lidí, kteří se o sebe starají a čistí si uši třeba denně, tak vlastně si tou aktivní svojí činností ten mas schromažďují a přitlačují směrem k bubínku, až jednoho dne to ucpou úplně a to ucho takzvaně zalehne. Takže přílišná péče o uši škodí tedy. Přesně tak. Myslím si, že čištění uší je jedna z mála kapitol v otolaryngologii, kde se všichni odborníci shodnou v tom, že uši se nemají čistit. Pravidelně, ne čistit vůbec, ale čistit hodně často. To je asi různý. Já osobně si myslím, že se uši nemají čistit vůbec, že jenom tam, kde dochází k výtoku mazu, který je kosmeticky nepěkný, tak je dobře ty uši čas od času otřít, aby neměli spoluobčané nebo kamarádi a rodina pocit, že prostě mají blízko sebe někoho, kdo se o sebe nestará, ale pokud to nevytýká a nedráždí kosmeticky, tak si myslím, že uši není potřeba čistit vůbec. A kdybychom se tady měli vrátit k té změně tlaku, co se tady odehrává v těch uších při změně tlaku v rámci té Eustachovy trubice a tak dále. To středo uší a zevní zvukovod funguje tak, že před i za bubínkem má být stejný tlak. Pokud to tak je, tak se cítíme dobře a vlastně o svém uchu nevíme, což je ideální stav. A když dojde k nějaké změně tlaku před nebo za bubínkem, tak vnímáme pocit, kterému říkáme zalehnutí ucha. A právě třeba při tom letu, na to, aby jsme ty tlaky měli vyrovnané, nám slouží Eustachova trubice, kterou jste zmínil, která cestou vlastně nos, Eustachova trubice, středouší vyrovnává tlak. Přes nos tam jde vzduch do Eustachovy trubice a dostává se do středouší, aby ty tlaky mohly být rovnocené na obou stranách. A pokud se stane to, že prudce dojde třeba ke změně atmosférického tlaku třeba při letu nebo při potápění, tak vlastně ta Eustachova trubice nestačí dostatečně rychle přisunout nebo umožnit přístup vzduchu do středouší a vzniká tam podtlak a ten potom my vnímáme jako zalehnutí ucha.
Některým lidem zaléhají uši i při prudkém poklesu tlaku před bouřkou v rámci toho atmosférického tlaku, který jste zmínila. Lze to nějakým způsobem zmírnit, protože to je poměrně nepříjemná záležitost. Máme tu třeba Václavův manévr, nebo Václavův manévr, že? Václavův. O co se jedná? Nebo jakým způsobem polikat, protože v letadle samozřejmě standardní typické bombony před přistáváním polikat často, nebo co se proti tomu dá dělat? Tohle jsou metody, které jsi zmínil, ty jsou správné. Jenom bych zmínila, že neznám vlastně žádného pacienta, který by se stěžoval na vnímání poklesu tlaku před bouřkou ve spojitosti s ušima, ale nevylučuju, že je to možné, ale vlastně moc pacientů si na to nestěžuje. Ale jinak ty na problémy se zaléháním uší si pacienti stěžují často a je možná určitá prevence. Prevence vlastně je v tom, že budete posilovat nebo umožňovat trénovat funkci té ústachové trubice. Právě pomocí jednak péčí o sliznici nosu, protože nos je vlastně vstup do ústachové trubice, takže jakou kvalitu sliznice máte tam, taková potom pokračuje i dál do ústachové trubice a dál do středu uší, takže se dá dlouhodobě vlastně péčí o nos zlepšit kvalitu sliznice v nose, v ústachové trubici a následně ve středu uší a ty problémy se mohou zmírnit. A jinak Valsalvův manévr je takový proces, kdy vlastně se nadechnete, ucpete nos a zavřete ústa. A potom se snažíte tlačit, jako kdybyste chtěl smrkat vlastně do nosu, ale ten nos si držíte ucpaný rukou, oběma prsty a cítíte, jak postupně vám stoupá tlak v uchu, až dojde k takovému malému prasknutí nebo pohnutí bubínku, který můžete vnímat. Když se ze vzduchu přesuneme do vody, tak jak je to s potápěním? Čím hlouběji se dostáváme, tím ten tlak samozřejmě stoupá vlivem sloupce vody nad potápěčem nad námi. Je to častý problém, se kterým se na vás lidé obracejí, zejména v letních měsících, protože to může i přetrvávat déle, což je samozřejmě ta horší varianta. Lepší varianta je, když se to ucho usměrní několik minut po vynoření. Samozřejmě, pokud se nepotápíme do velké hloubky, samozřejmě to může mít větší následky. A pokud šnorchlujeme, samozřejmě, pokud se potápíme hlouběji, je několik metrů, tak to může být samozřejmě několik minut po vynoření, ale může samozřejmě to být běh na delší trať. Tam zase záleží na tom, jednak na rychlosti změny toho tlaku, protože tělo přirozeně má tendenci ten tlak kompenzovat a pokud se potápíme hlouběji, tak je potřeba tomu tělo pomoct s tou kompenzací. To znamená, že tento Václavův manévr provádíme aktivně s každým klesajícím půl metrem nebo metrem do hloubky se snažíme to ucho profouknout. Říká se tomu, že provádíme kompenzaci a nemá se jít hlouběji, dokud necítíme, že to ucho je jakoby v pořádku. Jakmile cítíme tlak v uchu, není rozumné pokračovat se sestupem do větší hloubky. Čas od času se to stane asi každému, nejenom tedy ve vodě při plavání, ale třeba i ve sprše. Co když mě voda nateče do zvukovodu? Protože tady jsem se dočetl, že příroda lidské ucho vybavila takzvanými ceruloznými žlázkami, které produkují ušní mas, o kterém jsme se tu bavili, a ten má také své opodstatnění proti vniknutí vody do uší. V čem jsou prospěšné tyto ceruminózní žlázky v uších? To jsou žlázky, které jsou uloženy v kůži a vlastně tvoří mas. Cerumen rovná se mas, to je jenom latinské slovo proto. A ten mas tam chrání kůži, promazává ji, aby nebyla příliš suchá, funguje i odpudivě pro hmyz například a má tam takovou ochranou funkci. Takže vy jste se bavil na to, co se stane, když zateče ucha do zvukovodu, nestane se vlastně nic, pokud tam není nějaká překážka. Myslím si, že problém nastává nejčastěji tehdy, pokud je tam toho mazu hodně a ta voda vnikne za něj a dostane se těsně před bubínek a nemůže sama spontánně vytéct ven. Pak je problém, že máte pocit tlaku v uchu, nedoslýchavosti, nepříjemného pocitu, poruchu směrového slyšení, když to jedno ucho je trošku ucpané, můžete mít pocit dunění v hlavě. Jasne. A pak je potřeba ten mas odstranit, aby ta voda zase mohla přirozeně odtékat ze zvukovodu ven. Takže ušní mas má své opodstatnění, abychom to shrnuli, obsahuje i antibakteriální složky, čili nedoporučujete čistit uši vy vůbec, někdo třeba velmi zřídka, kdy třetí den, jak to někteří lidé dělají, to už vůbec ne. V podstatě přítomnost rozumného množství ušního mazu napomáhá prevenci před zánětem zvukovodu. Něco jako krční mandle bychom to mohli možná přirovnat, které filtrují vdechování bakterií, tak ušní mas dělá něco podobného v uších, můžeme to tak chápat. Myslím si, že je to trošku, že to funguje jinak, že tady je to opravdu jakoby mechanická věc a to chemické působení je menší a buněčné, protože to mas je jenom mas, nemá žádné buňky na rozdíl od krčních mandlí, ale určitá filtr a ochrana to je.
Takže tím nadměrným čištěním uší vlastně i stimulujeme tu kůži ke zvýšené produkci toho ušního mazu a potom, když nastane zánět, bolí nás ucho, tak to poznáme třeba i tak, že pouhé zatahání za ušní boltec bolí nebo manipulace v uchu v tom ušním vchodu třeba. Tak když tohle bolí, můžeme hovořit třeba i o počátku nějakého zánětu zvukovodu. Ano, to jste řekl přesně. Dnešním programem nás provází doktorka Kateřina Majerová, lékařka z ORL ambulance na Barrandovské poliklinice v Praze. Zdraví vás Vítek, po písničce budeme pokračovat dál. Příjemně strávené hodiny při poslechu našeho programu. Vítejte, jsme tu zpátky po písničce, písnička nám právě dohrává, takže vás tu opět zdravím, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Dnešním programem u nás provází doktorka Kateřina Majerová, lékařka z ORL ambulance na Barrandovské poliklinice v Praze. A my budeme pokračovat dále. Všichni, kdo jsme chodili do školy, si pamatujeme, jak vypadá sluchové ústrojí. Máme zevní ucho, střední ucho, to jsou ty středouční kůstky, kladívko, třmínek, kovadlinka a vnitřní ucho. Také jsme se učili, že v tom vnitřním uchu jsou takzvané vláskové buňky. A tyto vláskové buňky mají za úkol převádět energii jaksi mechanickou na energii elektrického potenciálu, která pak běží dál v tom sluchovém nervu. Takto jednoduše bychom mohli popsat, jak probíhá ten samotný proces slyšení. Je to tak, nebo se na lékařské vědě nebo v lékařské vědě dospělo k nějakým novým objevům, inovacím, jak vlastně mozek zpracovává to, co slyšíme? No to, co jste řekl, je pravda, ale je to vlastně jakoby začátek toho, jak pracuje ucho a potom ten signál nebo ten zvuk, který slyšíme z toho vnitřního ucha, se převádí dál do mozku pomocí sluchové dráhy. Ale myslím si, že je to velmi složitá věda a velmi složité téma na to, abychom se tady bez možnosti nějakých nákresů a podrobných znalostí složení mozku bavili o tom, jak probíhá předávání informace v rámci mozku z jader do sluchové kůry. Myslím si, že to nepouštěla bych se do toho. To zní docela tak zajímavě, ale určitě bez nějakých nákresů to velmi není možné. V to, co jsem řekl a to, co jste doplnila, tak ve zjednodušené formě to můžeme považovat tak, že mozek jak si zpracovává to, co slyšíme. Potom tu máme trvalé pískání, hučení, zvonění nebo šumění v jednom nebo obou uších, což postihuje během určitého období života jednoho ze 6 dospělých lidí. Úhrnem se to nazývá ušní šelesty. Možná bychom měli vysvětlit, co všechno spadá pod ušní šelesty. Pískání v uších, takzvaný tinnitus. Co dál, nebo jak se projevují pískání v uších šelesty? Je to taková těžká kapitola, která patří do našeho oboru. Není přesně. Tinnitus je charakterizován jako subjektivní zvuk, který slyší pacient. Ano, takže z toho se vlastně musí vycházet, že my ten zvuk, respektive ten pocit, neumíme nijak objektivizovat. Takže jsme zcela závislí na tom, jak nám ho ten pacient popíše. A proto všechno, co jste řekl, šum, zvonění, pískání, pocit vodopádu v uchu, to všechno se odborně nazývá tinnitus a nejsou proto nějaké přesnější kategorie, protože my to neumíme objektivně zařadit. Takže se to nedá ani změřit v podstatě. Přesně tak. Dá se jenom přirovnat tím, že pouštíme pacientovi do ucha tón nějaké intenzity a charakteristiky frekvenční, tak on může říct, že jeho tinnitus má charakter výšky 2000 Hz a intenzity 40 decibelů, ale je to jenom jeho přirovnání, není to objektivní měření. Takže se v podstatě jedná o zvuky, které nemají reálný základ, neslyší je ostatní lidé, slyší je právě jenom ten pacient, čili šelesty není jakési šustění, šumění v uších, ale může to být klidně i pískání, byť se tohle všechno nazývá šelesty. My na tyto ušní šelesty můžeme nahlížet z různých úhlů a jedno z těch hledisek je příčina, tedy kde ten ušní šelest vzniká. Máme vnitřní ucho, střední ucho, typické jsou nitroušní šelesty. Jak se v tom máme potom orientovat? Zkuste nám vysvětlit vznik nebo příčinu těch šelestů, co bývá důvodem jejich vzniku, proč vůbec vznikají nebo proč nám píská v uších, pokud opomeneme ty základní elementární záležitosti, jako je třeba změna tlaku a tak dále. To je těžké téma. V podstatě, když se na to podíváme z pohledu pacienta, že někdo přijde do ambulance a stěžuje si na to, že má šum v uchu a pocit zalehnutí, tak se musíme řádně vyšetřit. To znamená, že se musíme podívat do zevního zvukovodu a už část pacientů může mít problém tam, že tam má třeba cizí těleso nebo mazovou zátku a jejím odstraněním vlastně mu pomůžeme a ten šelest odstraníme. To je ideální situace pro nás i pro pacienta, tu máme rádi, ale není málo pacientů, kteří s tímto přijdou. Takže to je jakoby první příčina. Pak dál může příčinu způsobovat střední
střední ucho, třeba když je tam dochází k zánětu, tak tam může vzniknout tekutina, výpotek v tom středu uší a i tam může být příčinou pískání nebo pocitu praskání nebo prostě pocitu zvuků v uchu. Takže to je střední ucho a pak se samozřejmě dostáváme do toho vnitřní ucha, kde my jako předpokládáme, že ten tinnitus nebo to zvonění v těch uších vzniká, ale vlastně protože to vnitřní ucho je uloženo velmi v hloubi hlavy, v hloubi lebky, v skální kosti hluboce, my nemáme žádnou možnost nějak si ho prohlížet, vidět ho, co dělá, jak funguje a pracuje. My máme možnost si ho zobrazit, třeba pomocí CT nebo pomocí magnetické rezonance, ale tam nevíme nic o funkci, tam víme něco o jeho anatomii, ale o tom, jak to funguje a jak se liší ucho člověka, který tinnitus má a ucho člověka, který tinnitus nemá, to se prakticky nikdy nepodařilo jakoby popsat, že by tam byl nějaký významný rozdíl, aby jsme z toho vycházeli při diagnostice nebo léčbě. Dalším hlediskem je charakter těch šelestů. Jedna z posledních otázek, kterou se budeme věnovat v rámci těch ústních šelestů. Protože kromě toho klasického zvonění, pískání, tu máme složitější tónové šumové pískání nebo složitější komplexní zvuky, variace různé. Lze právě i podle tohoto charakteru určit nebo najít, proč tyto ústní šelesty vznikají, že nám příroda jaksi poskytuje druhem těchto efektů i jakýsi návod, kde máme zdroj toho šelestu hledat. Je to možné takto nahlížet na to? Myslím si, že takto se na to medicína nedívá. Aha. Protože my vlastně nevíme, proč ten šelest vzniká. Někdy je součástí nějakého jiného onemocnění. Třeba při otoskleróze, to je onemocnění středního ucha, je jeden z projevů tinnitus. Tak tam potom víme, že když jsou k tomu ještě nějaké další diagnostické příznaky, tak je tinnitus patří do této kategorie a pokud léčíme správně diagnózu otosklerózy operací, tak se podaří i ten tinnitus odstranit. Ale podle jeho vlastního charakteru neumíme přesně říct, aha, z čeho pochází. Tak jedna z teorií je, že vlastně ten tinnitus je jakýsi vnitřní hlas v hlavě, který je ale neodfiltrovaný a dostává se vlastně jakoby omylem do mozkové kůry a potom je prostě těžko říct a ten každý může mít jakoby jiný. Takže z charakteru tónu nemůžeme vycházet. Taky víme, že někteří pacienti si stěžují, že mají tinnitus v uchu, ale je spousta pacientů, kteří ví, že mají tinnitus v hlavě a neumí určit ani stranu, ani ho neumí umístit přímo do ucha. Někteří říkají, že kdyby se ten člověk nesoustředil přímo na ten tinnitus, že by ho jaksi nevnímal, že to je do určité míry i psychologická záležitost, že to není pouze, řekněme, ta medicínská, ten medicínský charakter tinnitus jako takový objektivně, že tam v tom uchu je, ale kdyby se na něj nesoustředil, že se s ním dokáže do určité míry zžít a dokáže se orientovat a v podstatě nemusí ho nebo může ho po určité době přestat vnímat ten tinnitus, je to možné? Je to tak, taky většina pacientů s tinnitem po první fázi zneklidnění a po vyšetření a částečném uklidnění toho, že se nejedná o významný příznak nebo významný stav a onemocnění, se s tím naučí žít a vlastně nevnímají ho přes den. A ty problémy s tinnitem často pacienti mají až na večer nebo v době, kdy jsou v klidu, kdy jsou o samotě, kdy prostě ten tinnitus vlastně vystupuje nejvíc na pozadí a ruší je. A proto jedna z nejčastějších nebo častých doporučení našim pacientům s touto diagnózou je, aby tinnitus přijali, naučili si s ním žít a snažili se ho nevnímat. Není to rezignace z pozice ORLu? Ne. Musí to proběhnout tak, že ten pacient je řádně vyšetřen, protože jsou diagnózy, které se s ním vážou a byla by chyba tyto diagnózy opomenout a neléčit. Ale pokud je pacient řádně vyšetřen na ORL oddělení, včetně vyšetření sluchu, pokud je pacient vyšetřen na neurologii, případně ještě na dalších odděleních, která mohou pomoci stanovit jeho diagnózu a na žádnou patologii se u něho nepřijde, tak je správné toho pacienta poučit, uklidnit a naučit ho přijmout onemocnění. Teď mě napadá, co třeba taková prudká změna teploty, které jsme vystaveni zejména v zimě, kdy z vyhřáté vytopené místnosti přejdeme do venkovního minus 10 stupňového mrazu nebo i většího mrazu, prudšího mrazu. Mnohdy pociťujeme i lehkou bolest ucha. Může tohle mít za následek třeba rozvinutí nějakého závažnějšího nitroušního poškození, zánětu a tak dále? Myslím, že to není obvyklé. Ne. Medicíně se těžko dá říct, že nikdy není nic možné. Medicína je prostě obor, kde všechno je možné v dobrém i špatném slova smyslu, ale není to obvyklé. A ten zánět středního ucha ale není způsoben zvenčí, že? Ale tou cestou, kudy se dostane zánět středního ucha do středního ucha, což je nosohltan, je to tak? Nebo čím bývá nejčastěji? Nejčastěji je zánět středního ucha způsoben přesunem infekce, která přichází z nosu, to znamená vstupní branou je nos, potom nosohltan a přes Eustachovu trubici se infekce šíří do středu uší. To je obvyklá vlastně cesta přístupu a z toho vlastně vychází i náš obor, který se nezabývá extra uchem, ale vlastně byl
takto z těchto anatomických souvislostí koncipován jako ušní, nosní, krční, protože tyto tři části hlavy spolu velmi souvisí. Já jsem slyšel, že se dnes už ustupuje od metody léčby píchnutí do ucha, takzvané paracentéze, což byla dříve častá léčba zánětu středního ucha. Paracentéza je vlastně mini-invazivní, jakýsi zákrok, narušuje se tím přece jenom integrita těla. Je to pravda? Ustupuje se od toho dnes? Je to pravda, ale přesto bych řekla, že paracentéza je výkon, který spoustě pacientů přinesl velkou úlevu a je určitě dobré, pokud zůstane ve spektru našich výkonů v přiměřené míře. U rychle probíhajícího středoušního zánětu, pokud se provede dobře paracentéza, tak přinese pacientovi vesměs dětem velkou úlevu. Takže určitě bych ji nezavrhovala, ale rozhodně to není tak, že každé ucho, které bolí, by se mělo píchnout takzvaně. Takže není potom v podstatě horší bubínek, co by orgán, který je velmi citlivější a potom stačí jenom málo, aby se třeba protrhla, tak podobně v dospělosti, když už jednou proběhne ta paracentéza třeba v dětském věku. Ne, to je dané, ta kvalita bubínku je daná množstvím zánětů, které ten pacient za svůj život potká. A když potom někdo trpí na opakované záněty, tak má nižší kvalitu bubínku, a stejno, jestli se opakovaně píchala, anebo jestli ten bubínek praskal spontánně vlivem zánětu. Takže zánět středního ucha, hnis za bubínkem se dnes řeší spíše antibiotiky nebo léky, které slouží k oplasknutí té nosní sliznice a tak dále. Přesně tak. Přístup k středoušnímu zánětu by měl vždycky vést přesnost, tak jak jsme se bavili o tom, že ten zánět vzniká a někdy se antibiotika dávají, někdy ne. To záleží na množství vedlejších příznaků, které a na nálezu na bubínku, který vidíme u pacienta v tu chvíli, kdy ho vyšetřujeme. Tak mě napadá trošku taková mini odbočku si uděláme, protože já jsem tu měl doktorku z brněnské nemocnice, která je specialistkou na neonatologii, to znamená předčasné porody. Existují vůbec dnes přístroje, které dokážou změřit sluch u novorozenců? Zda třeba je v pořádku, slyšel jsem něco o otoakustických emisích, co to znamená? To je taková metoda, která se zabývá vyšetřováním sluchu objektivní metodou, to znamená, že není závislá na spolupráci toho vyšetřovaného. Ano, a je pravda, že už u malých dětí i předčasně narozených se dá vyšetřit, jestli ty děti mají nebo nemají poruchu sluchu. To znamená, jak jsme na začátku zmiňovali ty vláskové buňky ve vnitřním uchu, tak ty buňky jak si vydávají energii, která se potom přes střední ucho dostává přes bubínek do zevního ucha, jak se popisovala ty procesy, jakým způsobem to probíhá. A ta energie je právě ten zvuk těch vláskových buněk a to se prý nazývá ty emise, když jsem si nastudoval ty materiály. Nějak tak jsem to z toho pochopil. Ano, nevím, je to tak, že o to akustické emise jsou zvuk, který vzniká při pohybu zevních vláskových buněk. To jsou buňky, které jsou uloženy ve vnitřním uchu, tam, kde dochází právě převodu zvukové nebo zvukové energie na elektrickou, jak jste popisoval, tak tam jednou součástí toho složitého procesu jsou zevní vláskové buňky. A když je podráždíme nějakým zvukem, tak oni se zapohybují a vlastně my jsme schopni sejmout jejich zvuk a pomocí speciálního přístroje to nějak zobrazit, že tam došlo k nějaké aktivitě. A potom můžeme říct, že u toho, tam, kde docílíme určité odpovědi v rámci těch otoakustických emisí, je u toho daného člověka, respektive u jeho ucha, protože se měří každé ucho zvlášť, výbavná odpověď a nepředpokládáme tam vadu sluchu. Široce diskutovaným tématem je ochrana sluchu před hlukem. Jak intenzivní hluk už by mohl náš sluch trvale poškodit? Nemám na mysli extrémy jako koncerty nebo zbíječku a tak dále, ale prostě takové standardní situace, kterými můžeme být vystaveni každodenně. Tak jakým způsobem můžeme už trvale ten náš sluch poškodit v rámci vystavení určitému zdroji hluku? To záleží na tom, jak často se ten zvuk, jak se často v jeho prostředí vyskytujeme. Něco jiného je, když jednorázově použijeme cirkulárku nebo jdeme okolo hlasitého zvuku, tam to nevadí, ale pokud jsme tomu hlasitému zvuku exponováni často a pravidelně, tak tam už prostě je velké riziko poškození a je na místě ochrana. Protože co platí pro poškození sluchu hlukem, je to, že jediné, co má smysl, je jeho ochrana. Jakmile už k tomu poškození dojde, pokud to není jenom přechodná věc, jak jste zmínil třeba po návštěvě koncertu, kde ten sluchový aparát má schopnost regenerace, tak tam potom už s tím nic neuděláme. Takže základ je prevence a nosení sluchátek, byť to není příjemné a oblíbené.
Dnes si každý právě stěžuje, že mnoho mladých lidí nosí sluchátka, pouští si do nich hudbu maximálně hlasitě. Stává se vám teď dříve než třeba častěji, protože vy přece jenom svoji praxi provozujete 20 let, tak změnila se nějak skladba problémů, se kterými k vám pacienti dochází, třeba že by se zvyšoval podíl těch, kterým byl právě poškozen zvuk, poškozen sluch díky nadměrnému vystavení hluku z pozice těch sluchátek třeba? Nebo změnilo se třeba nějakým způsobem, s čím k vám chodí lidé dnes a s čím k vám chodili třeba před 15, 17 lety? Když to zhodnotíte, tak? Neumím to říct, nemyslím si, že by v souvislosti s používáním sluchátek nebo mobilních telefonů se to zatím už promítlo, ale myslím si, že abychom viděli takovéto změny, že je potřeba delší časový úsek. Mm-hmm. Takže to v podstatě stejné, tak jako před 10-15 lety, ty problémy se neustále opakují cyklicky, nejsou žádné třeba větší problémy, které dříve se nevyskytovaly tak často jako dnes. Neumím si teď vybavit žádnou takovou situaci, kterou bych uměla zmínit. Napadá mě třeba, co třeba takový příliš zabasovaný zvuk, jednoduše nízké frekvence vibrace, které více rezonují, typicky subwoofer, jak si jeho basový reproduktor na maximum, na úkor ostatního frekvenčního spektra hudby, nebo jaký trvalý příjem frekvencí je nejškodlivější a který narušuje kromě samotného sluchu třeba i sluchově rovnovážné ústrojí, pokud bychom to mohli takto, řekněme, očkálovat, kvantifikovat, jestli je to vůbec možné. Neuměla bych říct, nebo netroufla bych si říct, že nemůžou být, ale prostě v rámci běžné praxe se s tímto nesetkáváme. Takže to bych vás asi musela odkázat na specializované audiologické pracoviště, jestli mají tyto excesy zažili a mají jednotlivý případy, ale jako běžně se nesetkáváme s takovou. Třeba vysoké frekvence, nízké frekvence, jestli je mezi tím nějaký rozdíl v rámci nějakého trvalého poškození sluchu, třeba 10-12 kHz a vyšší třeba opravdu ty vysoké frekvence, tak to nevadí. Jsou nadprahové frekvence, ale myslím si, že je důležité uvést, že každý člověk je jinak vnímavý k různému spektru frekvencí, takže to bude velmi individuální, koho co už může a nemůže poškodit a kdo jak vnímá i příjemně jaký zvuk. To víte sám, že jsou interindividuální rozdíly, komu vlastně co vyhovuje, jaká výška tónu, z toho potom vycházíme při výběru svých oblíbených písní nebo tónů, které používáme v mobilu, ve zvoncích a tak podobně. Myslíte, že to má třeba i nějakou podprahovou souvislost, že někdo, kdo využívá nějaké písničky, které mají vysoké, vyšší frekvence, že intuitivně k ním nějak inklinuje k této hudbě nebo tak něco? Tak určitě jsou i lidé, kteří líp slyší třeba hluboké tóny, anebo zase líp slyší vysoké tóny. Takže může to být, nevím, jestli podvědomně, to možná i vědomně, ale k tomu, že prostě když něco líp slyšíme, tak je lepší, nebo i to často pacientům radím, když mají nějakou typ nedoslýchavosti v určité frekvenci, aby si nevybírali ty hluboké tóny tam, kde mají třeba ztrátu, ale naopak volili spíš vysoké tóny, které budou slyšet dřív. Já vím, že Bedřich Smetana, když skládal během svého života a potom přestával slyšet ty vysoké frekvence, tak u mnoha jeho pozdních skladeb se vyskytovaly právě spíše hluboké tóny, které on vlastně slyšel. Že on neslyšel ty vysoké tóny, slyšel hluboké a na sklonku svého života skládal už potom hodně hluboké skladby. Skladby v podstatě v jednočárkované oktávě a níže pořád, jo, šel pořád níž. To asi neumím komentovat. To jsou takové zajímavé věci. Možná, kdyby ORL bylo tehdy, tak by jste ho dokázali vyléčit z těchto sluchových problémů. Vnitřní ucho představuje nejen orgán sluchu, ale i orgán rovnováhy. Rovnováhu vnímáme středním uchem, respektive jeho vestibulární částí. To samozřejmě spadá pod obor ORL, ale existuje přímo pod obor vestibulologie, která se specificky zabývá rovnováhou. Takže vy na ORL oddělení jsme se v podstatě o tom bavili od začátku v rámci otologie, provádíte pouze všeobecná vyšetření ohledně poruch rovnováhy, je to tak? Potom je to posíláte tak, už jenom dál. Bych vás opravila, že vnitřní ucho, respektive rovnovážné ústroje, jsou součástí vnitřního ucha, nikoli v středního. Aha. To znamená té nejhlouběji uložené části ucha, je to už vlastně uloženo v kosti, aby bylo dobře ochráněno, tak to příroda dobře vymyslela a rovnovážné ústroje se skládá ze dvou částí, jedno jsou takzvané semicirkulární nebo polokruhovité kanály, a pak jsou tam ještě takové dva váčky, které slouží k vnímání lineárního zrychlení. Ale problematika rovnovážného ústrojí je velmi složitá, protože na našem vnímání rovnováhy se nepodílí jenom rovnovážné ústrojí. Na tom se podílí i náš zrakový orgán, naše receptory, které máme v těle, ve svalech, abychom vnímali na chodidlech, abychom vnímali, jestli stojíme, jestli klesáme, jestli jdeme z kopce. Takže vlastně i vyšetřování toho rovnovážného ústrojí nepatří jenom do našeho oboru, ale spolupracujeme na něm s neurologií,
s rehabilitačními lékaři a se spoustou dalších odborností, která nám může pomoci vlastně ozřejmit příčiny, které pacienti vnímají jako problémy s rovnováhou. Teď mě tak napadá, co se děje vlastně v mozku, když je člověk vystaven přemíře konzumace alkoholu. Co se vlastně v tom mozku děje? No tak to má zrovna na vinu mozeček, takže tady to by patřilo víc neurologům, protože mozeček nás informuje o tom, v jakém stavu se nacházíme, jestli ležíme, sedíme, a to jsou ty poruchy, které jsou spojené s alkoholem. Tam prostě dochází k jeho jakoby odpojení nebo nedobré funkci a proto máme problémy, které známe. Takže dochází k jakési nesynchronizaci, respektive tyto dvě složky spolu nekoordinují nebo nekooperují. Přesně tak, přesně tak. K dobré rovnovážné funkci je vlastně potřeba, aby všechny ty orgány, které se na tom podílí, spolu dobře spolupracovaly. Určitá výhoda je, že pokud dojde k výpadku jednoho z těch orgánů, třeba výpadku v rámci porušení vnitřního ucha, tak ty ostatní orgány, třeba oči nebo ty proprioceptivní orgány ze svalů, jsou schopni po čase převzít jeho funkci. A na tom je vlastně založena rehabilitace nebo léčba těch pacientů, že my se je vlastně naučíme nebo snažíme se je naučit, aby vybudovali a posílili spoje, které jsou z těch jiných orgánů, které jim přivádějí informaci o poloze jejich těla, a oni se v rámci toho mohou naučit žít i s určitým výpadkem rovnovážného ústrojí. Jak vlastně vypadá taková porucha rovnováhy, když za vámi přijde třeba pacient, jak se doberete do pátráte té diagnózy poruchy rovnováhy? Máme základní čtyři kategorie poruch rovnováhy ve smyslu závratí, ale jak to popisují samotní pacienti? Neudrží se na nohu, omdlí, nebo jak to vůbec vypadá, co oni říkají? To je velmi zajímavé, ty příznaky mohou být různé. Vlastně musíme si uvědomit, že ty poruchy rovnováhy můžou být akutní a chronické. Takže pokud se vezmeme nějakého akutního pacienta, tak vlastně ty pacienti se, je to zase míra postižení je různá od mírné, že jenom vědí, že se to s nima točí a nejsou jistí, až protože se necítí dobře, mají nutkání ke zvracení, nebo někteří i zvrací, někteří nejsou schopni přijít prostě sami bez doprovodu. Ale je to velmi různé. Mají třeba i nějaké vizuální problémy v rámci udržení rovnováhy, že nejsou schopni vizuálně zachytit ty změny prostředí a změny pohybu a tak podobně. Je to pro ně těžké. Ten pohyb pro ně může být těžký. Začíná tím, že nejsou schopni řídit auto nebo jít sami bez doprovodu. Je to těžké, ale je to celé spektrum příznaků v souvislosti vlastně s tím, co způsobilo to onemocnění. Dnešním programem nás provází doktorka Kateřina Majerová, lékařka z Orelo ambulance na Barrandovské poliklinice v Praze. Po písničce budeme pokračovat dále, od mikrofonu vás zdraví Vítek, a po písničce se podíváme na hlasivky a na hlas. Zůstaňte s námi, hezký večer. Dnešním programem nás provází doktorka Kateřina Majerová, lékařka z Orelo ambulance na Barrandovské poliklinice v Praze. My se bavíme stále o problematice o praxi Orelo a my přistoupíme k dalšímu tématu, kterým je hlas. Hlas je se sluchem úzce spojený, hlas nevnímáme ničím jiným než právě sluchem. Bývají herci, zpěváci nebo i moderátoři vašimi častými pacienty, když na to se specializuje samozřejmě foniatrie. Já vůbec nerozumím, ORL je jaksi sjednocující oddělení, které se potom větví právě do těch oddělení, jako jak jsme mluvili, neurootologie, vestibulologie a tak dále. A foniatrie, nebo jak to vlastně, foniatrie je úplně jiný obor, že v podstatě? Ne, foniatrie je obor, který vychází z ORL. V základní vzdělání a zkouška musí být z ORL oboru atestace, a teprve poté, pokud se někdo rozhodne věnovat hlasu a sluchu, tak si může udělat nástavbovou specializaci, která se věnuje foniatrii. Takže vlastně každý foniatr je původem otorinolaryngolog. A člověk, který má problém s hlasem, tak už rovnou zamíří k foniatrovi. Ani nechodí v podstatě na ORL, na tu všeobecnou polikliniku, ambulanci. To je asi individuální, jak má kdo možnost. Množství foniatrů je výrazně nižší u nás než otorinolaryngologů, takže si myslím, že správný postup je, že pacient by měl být nejdřív vyšetřen na ORL, a část pacientů, která nemůže být úspěšně léčena nebo má dlouhodobé potíže, tak je potom, nebo má specifický problém, tak je potom odeslána na foniatrii. Hlasová hygiena je samozřejmě velmi důležitá právě pro skupiny, které jsem jmenoval výše. Dočetl jsem se, že prý káva je nezdravá pro hlasivky, že vysušuje sliznici, zhoršuje hlas. Já se přiznám, že při většině rozhovorů rád popijím kávu ve svém studiu pro celkovou pohodu, takže to dělám špatně pro svůj hlas. To je velmi individuální. Někdo na odvodnění může být citlivý, více, někdo méně. Myslím si, že vždycky u těchto věcí je potřeba vycházet z individuální zkušenosti. Netroufla bych si paušálně odmítat kávu jako příčinu, nebo popsat jako příčinu potíží s hlasem.
Jaká bývají nejčastější onemocnění hlasivek, kromě takových, které si dokážeme asi představit všichni jako lajci, chrapot, zvýšená hlasová únavnost, ztráta intenzity hlasu a tak dále. Jaké bývají většinou ty nejčastější problémy? Já si myslím, že jste to popsal přesně, protože hlasivky mají tu specifiku, že nemají vlastně příliš mnoho diagnóz, ale mají rozdílné zastoupení. A nejčastější problémy s hlasivkami jsou chrapoty v rámci zánětů, anebo potom, když se nebudeme bavit o zánětech, tak další skupinou nemocí, které mohou postihnout hlasivky, jsou nádory. A potom jsou už to vzácnější onemocnění. Ale i nádory patří mezi vzácná onemocnění. Zmínili jsme tu třeba chrapot. Málo kdo má chrapot 2-3 dny, s tím půjde asi k lékaři. Takže předpokládám, že vás naštíví pacienti, které chrapot chrápí často a opakovaně asi, že? Je to tak. Člověk, který je zvyklý namáhat hlas profesionálním zpěvem nebo častým mluvením, vystupováním na veřejnosti, má samozřejmě ten hlas trénovaný na větší zátěž. Je to jakési fitness centrum pro hlasivky, kdybychom to tak měli nazvat, přirovnat. Ale přece jenom ve spojení s tím bývá častou příčinou typicky chrapot. I mně se to třeba stává, když mluvím nepřetržitě s krátkými pauzami třeba 2 nebo 3 hodiny. Na konci nemám tu barvu hlasu takovou jako třeba na začátku. Je to standardní situace, je to normální, stává se to běžně, nebo je to něco už, co by zasluhovalo třeba zvýšenou péči? Je to obvyklé a je to dané několika věcmi, které se na tom podílí. Jednak na vaší aktuální kondici, na to, jestli jste ta sliznice je v dobré kondici, je dobře vlhká, potom je to na prostředí, v kterém se pohybujete, jestli je tam dobrá vlhkost, prašnost, a potom je to i stav, respektive způsob, jakým s těmi hlasivkami pracujete. Orl, možná je to právě tou kávou, kterou konzumuje. No. Takže jsem na to individuálně v podstatě háklivý, ale Orl, respektive foniatr, disponuje speciálními optikami, díky kterým si může prohlédnout tady ty hlasivky. Jak by měly zdravé hlasivky vypadat? Protože zjednodušeně řečeno, jedná se o 2 dost tenké vazy v oblasti chrupavky štítné, respektive ohrysku, lidově řečeno. Hlasivky jsou součástí hrtanu, věnuje se tomu hrtanová chirurgie. Uveďte nás do toho jako specialistka, doktorka Orl, co je vlastně hlas, kdybychom si měli popsat hlasivky, jak vlastně fungují, jak vypadají. K vyšetření hlasivek bych chtěla říct tolik, že vlastně schopnost vidět hlasivky máme už asi od druhé poloviny 19. století, kdy bylo zkonstruováno takzvané laryngoskopické zrcátko, což je vlastně běžné zrcátko na speciálním nástavci, pomocí kterého jsme schopni vidět do hrtanu na hlasivky. V dnešní době ale už se použití tohoto zrcátka stává méně častým a nahrazujeme ho endoskopií, to znamená zařízením, takzvaným endoskopem, kdy máme přímý zdroj světla, který nám posílá poprsek do hrtanu a díváme se na hlasivky přímo. Některé přístroje mají i zvětšovací lupu, takže můžeme ty hlasivky vidět nejen přímo, ale můžeme je vidět i ve zvětšení, což je pro nás výhoda. Jinak správné zdravé hlasivky jsou vlastně takové 2 stříbrné proužky, které jsou napjaty v hrtanu, tak jak jste říkal, a mají být hladké, lesklé a dobře symetricky se pohybující. Aha. Liší se třeba nějak hlasivky ve své délce u mužů a u žen? Liší se, protože je to dáno velikostí hrtanu. Muži mají větší chrupavku štítnou, větší chrupavku prstencovou, kdy jsou hlasivky uloženy, a větší průměr trachy, takže jsou delší, ale barva hlasu, jestli míříte tam, že muži a ženy mají jiný hlas, je daná nejen délkou těch hlasivek, ale i jejich napětí, povrchem, hmotou toho hrtanu, takže je tam víc faktorů, které se na tom podílí. Ale obecně to vychází z velikosti. A co třeba síla hlasu? Od čeho je odvozená? Od tloušťky nebo průměru těch obou vazů v rámci hlasivek, nebo od čeho je odvozená síla hlasu jako taková? Síla hlasu vlastně je schopen zpívat bez mikrofonu třeba. Z dolních dýchacích cest a vlastně z energie, kterou je schopen ten, který člověk vlastně do těch hlasivek jakoby poskytnout nebo prostě zatlačit. A jak jsou většinou dlouhé? 1 centimetr, tak asi zhruba ty hlasivky? Dá se tak asi. A jak ten hlas vlastně vzniká? Protože ty hlasivky musí při tvorbě hlasu přimknout jaksi k sobě a ten vzduch, který proudí z plic, tak je jakoby proráží ty hlasivky, čímž je jaksi rozechvěje, rozrezonuje. Je to tak? Nebo je to tak. Hlasivky kmitají, když je vyšetřujeme, respektive když je vyšetřují foniatři, tak vyšetřují právě kvalitu toho kmitu, ale barva hlasu není daná jenom kvalitou hlasivek, ale potom dál i rezonančními dutinami, kde se tvoří barva hlasu. To znamená velikostí a napětím a tvarem dutiny ústní, nosohltanu, vedlejších nosních dutin. Proto se taky kvalita našeho hlasu mění v závislosti na tom, jestli jsme nemocní, nebo jestli brečíme, nebo další změny, které všichni známe z našeho života.
a tím vznikne takzvaný hrtanový tón. A co se děje pak? Ten je vlastně, jak jsme teď řekli, modulován už v dutině ústní, v oblasti nosu. A tady v podstatě převádíme ten hrtanový tón na řeč. Je to tak. A čím je způsobená výška nebo hloubka toho hlasu? Čím více se hlasivka napne, tím je hlas vyšší. Když se povolí, tak je ten hlas nižší. Ano, přesně tak. Prací s hlasivkami měníme vlastně kvalitu našeho hlasu a barvu tónu. Když někdo hlasivky takzvaně přepne, to znamená, že je příliš dlouho namáhá a namáhá je tolik, že v podstatě se snaží třeba zpívat značně vysoko, třeba operní zpěváci, anebo zpěváci i popoví například, tak je namáhají do té míry, že se takzvaně přespívají. Co to znamená, když ty hlasivky hodně přepínám, že ten sval jaksi se unaví? Jednak se může sval unavit a může tam dojít ke vzniku otoku, to je při dlouhodobém přetěžování, anebo tam někdy může dojít opravdu k akutnímu poranění, že tam vlastně dojde k prokrvácení té hlasivky. To potom vidíme, když se podíváme do hrtanu na hlasivky, tak vidíme asymetrický nález, že třeba jedna hlasivka je opravdu jakoby naplněná krví, tak jako můžeme vidět to v jiných orgánech, třeba v oku prasklou žilku, tak vlastně podobným způsobem může vypadat i hlasivka. Na hlasivkách může být třeba zánět, což vyžaduje antibiotickou léčbu, ale může tam být i polyp, což vyžaduje chirurgický zákrok. O co se jedná? Co představuje ten polyp na hlasivce? No, polyp je vlastně takový jakoby výrůstek, který způsobuje nerovnost té hlasivky a ty hlasivky potom k sobě nemohou domykat, protože ten polyp tam překáží. A ten polyp většinou vzniká z chronického dráždění, z přetěžování hlasivek a nebo někdy z takzvaného gastroezofageálního refluxu. A co to znamená v podstatě na hlase? Jak se to projevuje? Ten hlas je přiškrcený, nebo jak bych to nazval, je tam částečně jakoby nádech v tom hlasu, nebo jak bychom to mohli popsat? Nejčastější příznak je chrapot. Chrapot. A na hlasivkách se mohou vyskytovat i takzvané léze. Co znamenají ty léze? Léze znamená poškození. I polyp, vlastně když se budeme bavit o polypu, tak svým způsobem se taky dá mluvit o lézi, protože každá hlasivka, která nevypadá tak, jak má, tak má určité poškození. Ale ta variabilita toho, jak může být poškozená hlasivka, není v rámci našeho jako hloubky našeho rozhovoru velká. Prostě hlasivka je buď to poškozená nerovným povrchem, otokem, anebo nějakým výčnělkem, výrůstkem, ať už je to polyp, cysta nebo prokrvácení, ale není to velmi pestré spektrum. Jaké by měly být prevence pro to, abychom si svůj hlas uchránili, tak nepohybovat se v zakouřeném prostředí, prašném prostředí, to je samozřejmé, ale třeba v létě se vyvarovat i častým přechodům do klimatizovaných prostor s poměrně citelně sníženou teplotou. Tady si asi také koledujeme o dost závažné nachlazení hlasu, že? Jsou pacienti, kteří jsou na to víc citliví a pacienti, kteří to snáší docela dobře. Takže tady je potřeba si uvědomit, jak moje tělo reaguje na tyto změny a pokud vím, že jsem na to citlivý, je potřeba se těm překlimatizovaným nebo přechlazeným prostorům vyhnout, anebo aspoň vědět, že je potřeba ty hlasivky hodně zvlhčovat, více pít a chránit se, dýchat správně nosem. Nos nám může pomoci v tom, aby jsme neměli problémy s klimatizací tak velké. Stejně třeba jako soustředěný ventilátor, který nás sice příjemně ovívá, ale také asi tvoří častou příčinu onemocnění hlasu vedle tedy klasického nachlazení asi, že? Tak to je podobné jako klimatizace, protože ten pohyb toho vzduchu je vysušený, je prudký, rychleji to proudí a víc to vysušuje, takže zhoršuje vlastně podmínky pro to mikroklima v dýchacích cestách. Já jsem se dočetl o takzvané slizniční vlně, která vzniká na hlasivkách při mluvení a tyto slizniční vlny jsou velmi důležité při tvorbě hlasu. Co to je? Co to znamená slizniční vlny? To je problematika, která je tak složitá, její vyšetřování, popis a funkce, že si myslím, že to patří foniatrům. Jasně. Rozlišujeme druhy léčby hlasu na takzvanou konzervativní léčbu, čili medikamenty, rehabilitace hlasu a tak dále, nebo léčbu chirurgickou. Snažíte se dnes aktuálně co možná nejvíce vyhnout tomu druhému typu léčby, to znamená chirurgickému zásahu a upřednostňovat právě ony medikamenty, rehabilitaci hlasu a tak? Určitě. Myslím si, že prostě přístup pacientům by měl být takový, že vždycky na prvním místě je léčba konzervativní, to znamená ta šetrnější a která taky přináší větší prostor pro vlastní restituci a pacienta vlastními silami. A teprve, když tato léčba je neúspěšná, tak pak přichází čas pro léčbu chirurgickou. Protože jak praví stará chirurgická poučka, dobrý chirurg se nepozná podle toho, co uřízne, ale co neuřízne.
Co třeba u lidí, kteří mají jednostrannou obrnu hlasivky, kdy ta hlasivka je nepohyblivá, protože já jsem se třeba dočetl, že je možné provádět chirurgické operace na kostře hrtanu. Kostra hrtanu se skládá z určitých chrupavek, chrupavka štítná, prstencová příklopka hrtanu a tak dále, tak je dnes možné provést chirurgický zákrok tak, že dojde k lepšímu postavení hlasivek pro tvorbu toho samotného hlasu. Já bych to třeba přirovnal jako k houslím, tak jako mají housle kobylku, přes kterou je napnutá ta struna, tak fonochirurgové mohou tu kobylku udělat vyšší nebo nižší, což jsou úplné v podstatě zázraky dnes, které se dají dnes s tím hlasem dělat. Člověk se v podstatě ani nemusí téměř obávat, že by se mu ten hlas ještě zhoršil po nějakém podobném zákroku s hlasem asi. Tak tady bych tu situaci viděla trošku jinak. Myslím si, že ani přirovnání ke kobylce není úplně správné, protože ty hlasivky jsou dva proutky nebo dvě struny napjaté, které nejsou napjaté přes kobylku, z bodu A do bodu B a pohybují se vlastně jakoby v tom bodu B k sobě a od sebe, tvoří takové písmeno V, které se otvírá a zavírá. A pokud dochází k tomu, nebo dojde k tomu, že jedna hlasivka je ochablá nějakým onemocněním, tak ty hlasivky se nemohou dostat dobře k sobě, nemohou se uzavřít a tím, že nemůže vzniknout dobrý uzávěr té hlasové štěrbiny, tak pacienti mají slabý hlas a ta operace, kterou jste se snažil trošku popsat, vlastně napravuje tu původní situaci, to znamená, že se do té hlasivky provádí injektáž nějakého materiálu, aby došlo k zesílení té hlasivky tak, aby měla původní nebo možná trošku větší rozměr než původně, aby ta zdravá hlasivka se k ní mohla domknout a mohl vzniknout ten hlasový uzávěr. A jsou časté tyto typy operací a také úspěšné? Operace hlasivek nejsou časté, úspěšnost stoupá s tím, jak jich přibývá, protože vždycky u každé metody, čím víc operujete, tím máte větší úspěšnost, to je výhoda praxe. My jsme se to bavili nejen o poruchách rovnováhy, kdy orgán rovnováhy může také tvořit orgán sluchu a příznaky mohou zasahovat i do neurologické symptomatologie, to znamená bolest hlavy a tak dále. Ale povídali jsme si tu i o ušních šelestech, u kterých se provádí ultrazvuk krku také, což je v souvislosti s ušními šelesty jedno z častých vyšetření, aby se zhodnotil průtok zadní části lebky, kde se nachází i prokrvení vnitřního ucha. To dokonale v podstatě opravdu vykresluje komplexnost, jak vlastně všechno v ORL spolu úzce souvisí, ušní, nosní, krční, není to jen tak, opravdu to spolu velmi souvisí, všechno je to velmi provázané, propojené. Je pravda, že spolu se zubaři, blížíme se už k závěru našemu rozhovoru, je pravda, že spolu se zubaři jste nejméně oblíbený obor jako ORL mezi lidmi, že se k vám lidé bojí chodit pro ty zákroky, které jsou přece jenom v oblasti hlavy a krku poměrně velmi citlivé. To byste asi musel udělat anketu mezi pacienty. Myslím si, že každý pacient se bojí někde jinde a má jinak citlivou jinou část těla. Myslím si, že pro někoho je nejhorší zubař, pro někoho gynekolog. A vy sama se bojíte na ORL, pokud byste musela? Jako je já známé jsem byla o zubaři, jako dítě, o zubařích je známé, že se bojí zubařů. Tak jako dítě jsem byla častý ORL pacient, ale myslím si, že dneska už jsem to překonala. A jako dítě jste se pídila už po těch přístrojích, paní doktorko, co mi to děláte, nebo to ne? Vy ne, jste to se jsem vlastně si začala zabývat vaším oborem. Až po ukončení medicíny. Ukončení medicíny, aha. A vy jste v podstatě už tíhla od dětství k ORL, nebo vůbec jste nevěděla nebo netušila, že něco podobného budete chtít dělat vůbec? Tak tím, že to byl obor, s kterým jsem měla zkušenost, tak jsem asi trošku mu věnovala větší pozornost a byl to jeden z mých favoritů na konci studie. Vy jste s ním měla zkušenost v jakém smyslu? V rodině byl nikdo v ORL u vás, ne? Ne, jsem sama byla pacient dětský. ORL pacient. Takovýmto způsobem, aha. Takže už vás to zajímalo, v podstatě vás to učarovalo. Jiné děti se bály a vy jste naopak se těšila, nabádala jste je. Ne, to bude dobrý, podívej se, co to mají za přístroje. Tak přinejmenším můžu říct, že vím, že se to dá zvládnout. Ty zákroky, které vy dnes provádíte dětem, tak jsou hodně asi šetrnější třeba než dříve. Nejsou vůbec v podstatě bolestivé. Děti mají důvod brečet spíše u praktického lékaře než u vás. Myslím si, že je to individuální. Jsou děti, kteří k nám chodí rádi a opravdu vlastně přichází s úsměvem a odchází s úsměvem a jsou spokojené. A samozřejmě jsou děti, které se bojí. Některé děti se bojí všeho a některým netroufla bych si říct, že ty výkony jsou všechny nebolestivé, protože bolest je velmi subjektivní a to, co pro někoho je příjemné, jako třeba čištění ucha, tak pro někoho je bolestivé a nepříjemné a může to být traumatizující. Takže netroufla bych si to hodnotit. Vždycky je potřeba mít velký respekt k vnímání toho, kterého pacienta, těch věcí, které my děláme. Vy jste nabádala naše posluchače a v podstatě
podstatě pacienty k tomu, abychom si nečistili uši k vám, když někdo přijde se špinavými ušima, tak je to pro vás lepší situace, než když je má čistá. Netroufnu si hodnotit, někdo to nemá rád. Já vím, ale pro vás, co je lepší, když někdo přijde s ušimi, kde by se dali lidově řečeno pěstovat brambory, tak je to pro vás lepší, protože máte uši špinavé, ale uposlechl toho vašeho příkazu nebo toho vašeho nabádání, že si uši nemá čistit. Tak je to správně. Nikomu se mas vůbec netvoří a nikdy uši špinavé mít nebude. Dobře, jste se z toho vybruslila. Tak doufejme, že tímto rozhovorem jsme přispěli ke zmenšení toho strachu, který bývá často bezdůvodný, jak jsme měli možnost slyšet. Vy, lékaři, jste tu především proto, abyste nám pomáhali a nikoli nám ubližovali. Byť ty vaše zákroky mohou být občas poměrně nepříjemné, ale nebojíme se tedy lékařů z ORL, i když já jsem teď z toho začal trochu chraptit. Myslíte, že je to dobrý důvod nechat se u vás objednat na vyšetření? Určitě přijít můžete. Fajn, tak možná to bude i dobré ustanovit jako třeba nějaká soutěžní kvízová otázka, třeba poukaz roční k vašemu vyšetření, pokud někdo uhodne nějakou otázku, kterou bychom mohli položit, ale to třeba nikdy příště. Já s vám, paní doktorko, děkuju za dnešní rozhovor, že jste se nás udělala čas, že jste nás obeznámila s docela závažnými, zásadními záležitostmi ohledně ORL, že jste nás uvedla do této problematiky a budeme se těšit třeba někdy příště u nás. Děkuji za pozvání, nashledanou. Dnešním programem nás provázela doktorka Kateřina Majerová, lékařka z ORL ambulance na Barrandovské poliklinice v Praze. To by bylo vše, od mikrofonu a zdraví Vítek. Já vám děkuju, přeju vám příjemný poslech a příjemně strávené hodiny při poslechu dalších pořadů a budu se s vámi opět těšit příště. Naslyšenou, hezký večer.